Ah, tac, dodo. Ježiši, každodenní rutina. Dodolu. A doufám, že najdu nějaké, nevím, uhlí, železo. Potřebuju něco najít. Oh my god, co to je? Oh my god, sušenka. Sušenka. Oh my god, co je to za tunel? Ježišimaria, za vždy jenom můžou ty sušenky. Blbý. Sušenky. Ale ty sušenky jsou fajn. Ne, nejsou fajn. Ale jo, sušenky jsou fajn. Ne, nejsou fajn. Ježišimaria, proč? Sušenky. Sušenky. Oh my god, vidím světlo na konci tunela. Vidím světlo na konci tunelu. To je východ. Východ? Kašlu na to. Oh my god, zelený žele, zelený žele, zelený žele, zelený, wow, au, zelený žele, zelený žele, oh my god, hodně žele, hodně žele, hodně žele, hodně žele, hodně žele, ježiši, hodně žele, hodně žele, ježiši, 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 Maria, já už nechci jít ven, proč jsem nešel tím východem, ježiši, Maria, mami, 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 asi jsem si, uchcel. A ustral. Mami. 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 Oh my god. Někde tady přece musí být východ ven. Já se prokopu. Oh, jo, prokopu se třeba. Třeba. No, třeba, třeba tady. Ježišmarja. Dobrý, dobrý. Ještě žiju. Ještě žiju. Konečně východ. Konečně východ. Konečně. Konečně. Jo. Jo. Jo, východ, východ, Ty mám.